Čauky, já vás vítám u nového videa a dneska to bude přečteno za srpen. A ač jsem v první polovině srpna nepřečetla vůbec nic, tak jsem to v té druhé polovině srpna dohnala. A mám tady celkem 10 titulů, o kterých bych vám ráda něco řekla. A povedlo se mi to docela dobře namíchat v tom, že tady mám průřez všemi žánry, takže myslím, že toto video by mohlo být pro vás, ať už scháňte jakýkoliv žánr. Já začnu třemi takovými seberozvojovými knížkami, o kterých ale dneska nebudu úplně zdlouhavě mluvit, protože na ně plánuju samostatné video, takže abychom si něco mohli nechat i do toho videa. A to jsou knížky od Marie Kondo. Úplně první, co tak Marie Kondo u nás vydala, Zázračný úklid, což je taková jako úvodní knížka do celkově toho problému, o tom, jak se obklopujete věcmi a jak si uklidit ve svém životě. Není tady myšlený takový ten úklid jako utřu prach a tak, ale je tady myšleno vyloženě třídění věcí a ponechávání si věcí, které vám dělají radost a nezahlcování se prostě vším možným, co jste za svůj život nazbírali a mohlo by se vám ještě někdy hodit. Takže Zázračný úklid od Marie Kondo. Druhou knížkou, která od ní vyšla, bylo Žít s radostí. A já musím říct, že kdybych si měla vybrat jednu z těchto tří knížek, kterou bych si ráda přečetla nebo kterou bych vám chtěla doporučit, tak je to Žít s radostí, protože Žít s radostí je víceméně ta první knížka obohacená o konkrétní případy, a třeba jak si skládat oblečení ve skříni nebo jak si zorganizovat prostě konkrétně ten šuplík, ale zpracovává úplně ty stejné principy nebo ty stejné myšlenky, jako je v Zázračném úklidu. A řekla bych, že tohle je takový jako rozšířený bonus této knížky, takže já bych šla určitě do tohoto. Taky je perfektní, že Žít s radostí vlastně mluví o těch principech obecně a přináší je na život a nejenom na úklid a na jako domácnost. Takže za mě Žít s radostí rozhodně ta knížka, kterou z těchto tří bych vám doporučila. A pak tady mám teda ještě Radost z práce, což vlastně opět pracuje se stejnými principy, akorát je vlastně převádí na nějaký váš jako pracovní místo, nebo kde vy jako pracujete, abyste se tam cítili dobře, abyste měli opravdu radost z práce. Ty knížky mají perfektní názvy, opravdu vystihující to, co byste jako měli si z nich odnést. Takže Radost z práce, pokud se třeba cítíte v zaměstnání trošičku jako nespokojeně a všechno na vás padá a máte prostě hromady věcí na stole, máte hromady věcí v hlavě, tak myslím, že Radost z práce by vám v tom mohla pomoct. Takže to by bylo k Marie Kondo. Já teda plánuju samostatné video přímo o nejenom těchto knížkách, ale o nějaké mé cestě k tomu, dejme tomu minimalismu, ale bacha na to, že nespojujte si Marie Kondo minimalismus a tak. Ono to spolu trošičku souvisí, ale Marie Kondo rozhodně vám nebude říkat, měli byste vyhodit prostě všechny věci a tak, vůbec ne. Prostě ona vám říká, pokud máte rádi boty, tak a přináší vám radost a přináší vám každý ten kousek radost, tak si je nechte, není důvod je vyhazovat. Ale jde o to vytřídit ze života věci, o které se jenom musíte starat, ale vlastně ve vás nevyvolávají žádný pocit. Ať už radost nebo štěstí nebo něco podobného. Takže nepleťte si tyhle ty dva pojmy jako dohromady, jako metoda KonMari a metoda minimalismus nebo životní styl minimalismus, dejme tomu. Ale trošičku to spolu souvisí v tom, že v momentě, kdy se pustíte do úklidu podle KonMari, tak jako hodně věcí si myslím, že vytřídíte, tudíž se k tomu minimalismu trošičku jako dostanete, ale on minimalismus je taky jako, řekla bych, velmi extrémní součást. Takže já nechci o sobě říkat, že jsem minimalista, to určitě ne, ale mám už k tomu tak jako nakročeno a tak. Takže nechtěla jsem o tom mluvit dlouho a zase o tom mluvím dlouho. Takže to bylo jenom ke knížkám teda KonMari. Video bude pravděpodobně v tomto měsíci, ale nemůžu zatím nic slíbit, protože ho řešíme v rámci spolupráce, takže uvidíme. Další knížka, o které chci mluvit, je poslední knížka od Jonase Jonassona, kterou jsem neměla přečtenou, a to je Zabiják Anders, a kterou už teď mám přečtenou a mám ji přečtenou i jako audioknihu, ale přečteno, já jsem to zase tak jako střídala, mixovala, takže jsem si občas doma sedla ke knížce a občas jsem měla autem, takže jsem poslouchala pár kapitol jako audioknížku. Musím vám říct, že s tou audioknihou to má prostě grády a je to skvělý. A zase jí namluvil Martin Stránský, takže pokud vám jeho hlas je sympatický, tak se do té audioknížky rozhodně pustíte. A já musím říct, že mě ta audiokniha bavila daleko víc, než když jsem si to četla já sama. A bohužel musím souhlasit s těmi, kteří mi říkali, že Zabiják Anders je z té série, nebo edice, spíše ono to na sebe nenavazuje, je z té edice knížek od Jonase Jonassona nejslabší. Bohužel je to tak, ale já musím říct, že já jsem jako čekala, že to bude prostě špatný, že mě to nebude bavit, a to vůbec ne. Ono mě to stejně bavilo, stejně tam byly skvělý hlášky a skvělý prostě souhry okolností, který umí napsat podle mě jenom Jonas Jonasson, a i mě to prostě jako bavilo.
A tentokrát si teda Jonas Jonasson vzal na paškál Bibli, takže si dělal legraci z Bible a nakombinoval to s takovým tím gangsterským prostředím, které je ve Švédsku. A jako jo, mě to bavilo, můžu vám to jako doporučit, ale přistupujte k tomu trošičku jako s nadhledem a ne s takovým tím obrovským očekáváním, které já většinou teda od Jonasa Jonassona mám. Takže tak, ale líbilo se mi to, bavilo mě to a myslím si, že vám to můžu doporučit. Nicméně pokud s tímto autorem začínáte, tak si myslím, že začít 100letým staříkem a pokračovat 101letým staříkem je jako fajn způsob, jak se do toho autora trošičku jako víc dostat. Takže Zabiják Anders, za mě jako fajn. Myslím, že fajn je přesně to slovo, co tuhle knížku vystihuje. Další knížkou, kterou jsem přečetla, byla knížka, na kterou já jsem zapomněla, protože mně přišly 3 knížky na spolupráci někdy v dubnu. A já mám takový seznam knížek, kam si píšu přesně, co mi kdy přišlo, jestli jsem udělala Instagramovou recenzi, jestli jsem to natočila na YouTube a jestli jsem odeslala výstup. A já jsem jako extrémista na různé tyhle ty seznamy a všechno mám zapsané. A nevím proč, ale vím, že tyhle ty knížky přišly v jedné várce a já jsem si tu várku prostě nenapsala. Takže jsem na ně úplně zapomněla, protože jsem si je dala do knihovny, když jsem natáčela Bookshelf Tour a zůstaly tam. Moje chyba, omlouvám se, nicméně už mám konečně přečtené. A první z těch knížek je Zlodějka příběhu. To je druhá knížka od Michaely Klevisové v té řadě Josefa Bergmana jakožto vyšetřovatele. První byly Kroky vraha. Mě ta jednička nesmírně bavila a myslím si, že jsem se do ní daleko víc dostala než třeba do Nesbeho, protože je to teda detektivka, nevím, jestli jsem to řekla. Detektivka, protože se to odehrává v místech, která já znám. Odehrává se to v Praze, odehrává se to v Česku, takže tam jsou přesně takové ty české jako věci, které prostě my z toho života známe. Zatímco když čtete tam o Nesbem, tak jako neznáte, jak to funguje na severu a je to tam trošičku jiný. Takže Zlodějka příběhu za mě byla taky super. Mě to prostě bavilo, mě baví, jak Michaela Klevisová si s váma hraje a vodí vás tím příběhem, tak abyste jako vždycky trošičku lízli toho, kdo to možná udělal, ale zase se dostali někam úplně jinam a přemýšleli, kdo teda by to mohl být a proč to udělal. A já teda musím říct, že mě strašně baví způsob, jaký Michaela Klevisová popisuje atmosféru. Protože opravdu máte pocit, že na vás jako padne ta tíha těch všech věcí, ale nejenom jako těch subjektivních pocitů, ale i takových těch pocitů nebo jako atmosféra toho prostředí, toho, kde se to odehrává, toho jako, no prostě umí krásně popisovat a to je za mě super v těch detektivkách, protože ty detektivky většinou jsou takové jako, nechci říct na jedno brdo, ale víceméně jako jo, prostě na začátku jsou vám představeni všichni, jeden z nich to byl a vy se pak snažíte dobrat tomu, kdo to teda udělal a proč to udělal a snažíte si nějak toto jako vydedukovat sami. Ale pokud vám do toho ještě někdo dá jako geniální popis toho prostředí a popis těch osob a popis všech těch jako situací a atmosféry a tak, tak vás to prostě jako pohltí. A to si myslím, že dělá pak ten jako skvělý čtenářský zážitek. Takže Michaela Klevisová můžu doporučit. Já věřím tomu, že se do konce roku dostanu ještě minimálně k tomu třetímu dílu, nebo ono to jako na sebe nenavazuje. Takže když to budete chtít číst nějak na přeskáčku, tak to jako extrémně nevadí. Je tam teda trošičku vývoj toho Bergmana, toho vyšetřovatele, ale jinak jako můžete to číst i jak chcete. Já to teda budu číst po pořadě a těším se na tu trojku a uvidím, jestli stihnu třeba i čtyřku, takže to uvidíme. Ale myslím si, že knížky od Michaely Klevisové vám můžu doporučit. Teďka vyšla i novinka, myslím, že se jmenuje Prokletý kraj, která vůbec nespadá do této řady a měla by to být knížka úplně z jiného soudku, takže když tak se mrkněte, pokud vás Michaela Klevisová baví. Dalšíma dvěma knížkama, které tu mám, a to jsou ty knížky, na které jsem taky zapomněla, jsou další 2 díly Křiváků. Mě Křiváci, kteří vyšli, a teď myslím, že před 2 lety, strašně bavili. Je to taková young adult detektivní knížka, která tam má prostě nějakou zápletku, kdy hlavní hrdinka je strašně schopná jako investigativní, taková jako vyšetřovatelka a ráda by se stala detektivkou a dostane stipendium na Ellinghamské střední škole, což je taky jako internátní škola pro velmi schopné lidi, děti. A musíme si říct i bohaté. Takže ona, když dostane to stipendium, tak má obrovskou radost, protože její rodina není nějak extrémně bohatá.
A ona se tam dostane na základě toho, že na této škole se před nějakými 80 lety stal jako zločin, nebo 80, tak nějak, stal zločin a ona si myslí, že je schopná ho vyřešit, i když ho prostě nevyřešil za ty roky nikdo. No a já vám nebudu prozrazovat, kam ten příběh spěje dál, nicméně dostala se mi teda do ruky druhá knížka, druhý díl, Němý viník a potom i Bílá past a já jsem je přečetla hned v jeden den za sebou, takže mám ten příběh tak jako uceleně a musím říct, že mě to bavilo až do konce a že... Ač jsem měla nějaké teorie, a já většinou ty teorie, co se týče nějakých detektivek nebo detektivních zápletek, mívám správné, tak tady jsem to neodhadla. Tady jsem jako část jo, ale část teda vůbec ne. A musím říct, že teda Bílá past mě překvapila a že mě to prostě bavilo. Mě bavil vývoj těch hlavních hrdinů, bavilo mě, co se tam všechno dělo, bavilo mě, jak to bylo jako hezky zasazené do té přírody, do toho jako odlehlého místa. A jako jo, za mě super, takže pokud chcete zase něco zkusit trošku jiného, Young Adult, takovou jako detektivkoidní záležitost ze střední školy, tak si myslím, že by vás křiváci mohli bavit, takže tak nicméně teda už vyšla kompletně celá trilogie, takže myslím, že je nejvyšší čas se do ní pustit, pokud jste čekali, jestli vyjdou další díly. A ještě musím teda vyzdvihnout naše české obálky, protože ono, když pak víte ten příběh, tak k tomu prostě nádherně sedí a to si myslím, že je vždycky u těch obálek prostě boží. Když vám trošičku naznačí něco víc, ale úplně vám to jako nevyspojují, takže za mě křiváci super. Další knížkou, kterou tady mám, je Arila, Stříbrné město od Teragdariho, tedy od Radka Starého, který je youtuber a natáčí let's play a tak, ale napsal knížku, a nenapsal knížku o tom, jak vyrůstal a o tom, jaký měl život, ale napsal fantasy. A já musím říct, že nevím, jestli už mám trošičku posunutý vnímání toho, co je Young Adult, ale já bych řekla, že to bylo spíš middle grade. Já bych to zařadila tak jako tak 12-13 let. A hnedka vám řeknu proč. Hlavní motiv toho příběhu je motiv hrdinství a toho, že hlavní hrdinka by se ráda stala hrdinou, jako, ale hrdinou v tom správném slova smyslu, že bude prostě stát na piedestálu a budou ji všichni obdivovat a všichni budou znát její jméno a ona bude prostě dělat ty hrdinské skutky. A časem během té knížky poznává, co to jako je stávat se opravdovým hrdinou a jak moc jsou hrdinské skutky závislé na tom, kdo je udělal ve stylu, že vy znáte jméno toho, kdo to udělal nebo ne. Teď jsem se do toho asi zamotala, to je jedno. Prostě je to o hrdinství. A já musím ale říct, že ač mě na té knížce pár věcí jako iritovalo, mimo jiné místy mě dost iritovala hlavní hrdinka, tak mě bavil ten svět. Já si myslím, že Radek prostě výborně vymyslel ten svět, jak to tam funguje a tak. A úplně přesně, kdybyste mi neřekli, že je to let's player, tak vám řeknu, že tak tu knížku napsal někdo, kdo zná a ví, jak fungují tyhle ty fantasy světy ve hrách. Protože z tohohle, kdyby byla hra typu Vovko, tak by to bylo naprosto geniální. Ty principy toho světa, to skákání mezi světy, to poznávání nových světů, které mají trošičku jiné principy, ale ve výsledku je to to samé, tak to bylo prostě jako perfektně napsaný. Bavily mě ty detaily v tom světě, bavila mě aura, jakým způsobem tam funguje, jakým způsobem přidává tu magickou sílu, ale zároveň vyprchává, nebo vás může jako přehltit, dejme tomu. To mě strašně bavilo a ten svět mě prostě jako natchnul. Bohužel musím říct, že postavy mi přišly jako, že by to chtělo ještě něco, ještě trošku víc je poznat, ještě trošičku víc nějaké jako charakteristiky. To mě bohužel přišlo jako tak to, ale dobrý. A další věc, a to teda musím říct, že mně se tohle nestává moc často, protože jak čtu rychle, tak já vnímám slova jako celky. To taky neumím to do dneška popsat. Jako slova jako celky, ale i jako věty, trochu víc jako celky. A tudíž já většinou nevidím chyby. Bohužel, tady na té knížce já jsem měla pocit, že jako je jich tam strašně moc a bohužel mě to jako vytrhávalo z toho čtení. Já bych to neřešila, kdybych to prostě přešla, ale tady se mi stávalo, že jsem třeba musela přemýšlet, co to věta znamená, protože tam byl překlep, ale překlep takovým tím stylem jako ty nebo by a furt to dávalo smysl, to slovo, ale už to nedávalo smysl v kontextu té věty. A bohužel mě to vytrhávalo tak moc, že já jsem nebyla schopná se soustředit na ten příběh. A to mě strašně mrzí. Já mám teda první vydání, nevím, jestli s dotiskem už se to nezlepšilo, ale já mám první vydání, ve kterém je bohužel chyba i na anotaci zezadu. A to si myslím, že už je jako trošku extrémno, ale tak
stane se. A musím říct, že teda za ten fantasy svět nebo za ten magický svět, který Radek vymyslel, ta knížka stála. Takže já bych, jako, pokud si chcete přečíst, tak si myslím, že byste do toho asi ale měli jít s tím, že neočekávejte nějakou extrémně jako propracovanou fantasy, co se týče těch postav. Spíš čekejte, co se týče toho světa. Takže to by byla Arila, pokud jste třeba mladší a chcete zkusit nějakou fantasy, tak si myslím, že byste se do ní mohli pustit, že by se vám mohla líbit. Další knížkou je román a tentokrát je to čtvrtý díl série Bridgertonovy. Tady. Tato knížka se jmenovala Skandál na spadnutí a je to prequel k Bridgertonovým. Takže nepojednává o dětech Bridgertonových, ale pojednává o sestře manžela paní Bridgertonové. Tento příběh je o tom, že tady máme muže, který studuje na lékaře, takže je jako velmi často pryč z Londýna, protože studuje ve Skotsku někde. A on jednoho dne dostane dopis od svého otce, aby se okamžitě vrátil. Takže on se okamžitě vrátí, jenomže ono to okamžitě trvá v téhle době 14 dní, takže přece jenom jako ale přijede teda. A zjistí, že jeho kamarádka z dětství, ke které měla jako velmi blízký vztah, ale takový ten opravdu jako kamarádský vztah, tak byla jako zneužita. Nebo byla prostě, stal se okolní skandál. Prostě byla uneslý muž a ona už jako není jako čistá. I když se nic nestalo, tak prostě v očích té společnosti najednou už nemá to postavení, nemá tu hodnotu. A tak, no. No a on je svým otcem donucen, aby si ji vzal. A teď jako ona to neví, blablabla. Já vám nebudu asi říkat, o čem je dál ten děj, já myslím, že si to asi umíte představit a je to víceméně v tom ranku Bridgertonových jako velmi přesné, ale musím říct, že za mě tohle byla nejslabší knížka z celé té série, protože, kterou jsem teda já zatím četla, takže z těch 4 dílů, protože ono to bylo takové jako, jak jste zvyklí na takovou tu živost a dravost a drzost, dejme tomu těch knížek, která se prolíná od začátku až do konce. Tak tady se takové ty jako problémy, které oni museli vyřešit, dělit do takové třetiny knihy a od té třetiny už to jako bylo všechno vlastně v pohodě a na obláčku. A jako nenastal tam žádný moment, kdy bych si řekla, aha, tak tady přijde další nějaký jako menší zvrat nebo nějaký jako problém, dejme tomu. A to si myslím, že z té knížky dělalo takovou jako relativně jako nudnou knížku, ale řečeno, četlo se to fajn, usmějete se u toho, budete se jako bavit, ale nebylo to jako tak dobrý, jak ty knížky předtím, takže bohužel. Já jsem teda čekala, že se aspoň na konci stane něco, k čemu to tak trošičku jako směřovalo, a ono ne. Takže nevím, jakože pokud vás baví Bridgertonovi, tak si myslím, že se do té knížky asi pustíte, ale nemějte od ní tak obrovská očekávání, jako od té základní série o sourozencích Bridgertonových, takže asi tak, no. A mrzí mě to, protože já tu sérii mám fakt ráda a je to přesně taková ta odpočinková četba, kdy nemusíte vůbec na nic myslet, na ničím přemýšlet a jenom si prostě užijete romantický vztah těch dvou hlavních hrdinů. A tady já jsem to jako užila, ale trošku mi tam něco chybělo, takže tak. A poslední knížkou, kterou tady mám, je knížka Smršť od Josefa Kariky. Jak možná víte nebo nevíte, tak já jsem před 2 lety četla Trhlinu od tohoto autora a já jsem po Trhlině nemohla 4 dny spát a byla jsem fakt jako podělaná až za ušima, to se nedá říct jinak. Trhlina je teda horor. Je to od slovenského autora Josef Karika, který bere existující jako, já nechci říct mýty, ale dejme tomu jako urban legends, které rozpracuje do toho tématu hororu. A Trhlina byla vlastně na základě jako skutečných událostí, skutečného rozhovoru s jedním mužem. By the way, byla i sfilmována, myslím, že i na Netflixu, takže si když tak můžete mrknout. Já na to nemám odvahu, takže já se na to dívat nebudu. A Trhlina teda byla jako fakt hustá. Tahle ta knížka, ona je relativně krátká, ona má nějakých asi 180 stránek a popisuje, no já to vlastně nechci úplně říkat, že se to dozvíte až někdy dál v té knížce, ale úplně úvodem je to, že máte tady prostě hroznou spoustu nějakých dopravních nehod a sebevražd na jednom malém úseku. A na tom malém úseku se potom jako zjišťuje, že se objevuje taková stará žena v černém, ve smutečním, v pohřebním rouchu a pak se prostě všichni jako vymlátí v autě. Hlavní postavou tohoto příběhu je muž, který najde na odpočívadle kameru, takovou tu autokameru, kterou si doma pustí a zjistí, že tam sleduje právě záznam jako takové zběsilé jízdy dvou mužů, kteří se evidentně něčeho bojí a před něčím prchají, ale on neví čeho. A začne to vyšetřovat, ale pošle to své kamarádce, která je paramedička, ale přečeno jezdí se sanitkou, a ta má manžela, který je policista, takže to začnou tak nějak spolu jako vyšetřovat. Samozřejmě
se do toho zamotají a nějakým způsobem prostě pak projdou tímhletím fenoménem, který se tam děje. Ale oproti trhlině to má úplně jiný konec. A já musím říct, že mě ten konec vůbec nevadil. Naopak, já jsem ten konec si teprve jako pořádně užívala, četla jsem to slovo od slova a hledala jsem v tom nějaké jako zajímavé myšlenky, dejme tomu, ale četla jsem si na databázi knih hodnocení, protože ta knížka má dost nízké hodnocení na databázi. A většina lidí právě to hodnocení stáhla kvůli tomu konci. A já teď nevím, jestli jsem jako divná, nebo jako proč, ale musím říct, že teda ten konec asi určitě není pro každého, takže nečekejte víceméně to samé jako trhliny, u trhliny. Já jsem tady po dočtení této knížky mohla jít v klidu spát a byla jsem úplně v pohodě, protože ono mě to tak jako hodilo někam do úplně jiné jako sféry toho přemýšlení, takže jsem se vyhnula tomu, že bych se bála. No a to by bylo pro dnešní video úplně všechno. Já doufám, že jste načerpali nějakou inspiraci, třeba do čeho se pustit a co byste si rádi přečetli, jaký příběh vás zaujal. Budu ráda, když mi to napíšete taky do komentářů. A v příštím měsíci tady mám už daleko víc Jankrát knížek, takže věřím, že i pokud vás zajímá právě tento žánr, tak ten příští měsíc vás bude bavit možná trošku víc. Ale jsem hrozně ráda, že tento měsíc jsem se pustila do takových jako mixů žánrů a vlastně mě to strašně nebavilo to jako přeskakovat mezi těmi styly psaní a styly příběhů, takže za mě moc fajn. Budu taky moc ráda, když mi dole necháte odběr a ideálně i se zvonečkem, aby vám přišlo upozornění, když vydám nové video. Případně, když necháte like nebo nějaký komentář, tak to jsem vždycky úplně nejradši, protože si je vždycky jako čtu, když vydám to video a mám z toho takovou radost, že se chcete vyjádřit, že mi tam něco napíšete a napíšete třeba, co jste četli za knížky nebo co vás zaujalo z toho, o čem jsem mluvila já. Případně, jak se máte třeba. A stejně tak budu ráda, když se mrknete na můj radši e-shop a uděláte si třeba něčím radost nebo někomu radost k narozeninám třeba. Tak jo, to bude pro dnešní video všechno, mějte se krásně, užívejte první podzimní dny a pokud jdete do školy, tak i první školní dny. A ať se máte fajn, mějte se krásně, čus bambus a čau kipa.